Dobrý den, já jsem si dříve dělala kořenky tady z těch přesnídávkových skleniček. Dřív to byla taková móda, jenže to ještě toho koření, těch druhů koření nebylo tolik. Koření furt přibývá, skleničky už nemám kam dávat. Takže jsem byla ráda, když jsem uviděla u mojí mamči, jak umí bezvadně využít tady ty plastové krabičky, prodávají se v tom rajčata. V těch velkoobchodech, myslím si, že to jsou k mání furt tady v tom balení, v tom krabičkovém. Takže koření se tam krásně vejdou. Jsem ráda, že mi zůstávají v obale, vidím na datum spotřeby, složení, vejde se jich tam poměrně dost. Furt lepší takovýhle prostor, než mít 20 skleniček navíc. Tady mám třeba věci na pečení. Moje děti mají každý svůj krabičku ve spíši. Dám jim tam vždycky třeba sušenku, sáček bonbonů, vědí, že je to jeho. A myslím si, že tyhle krabičky se dají úplně perfektně v kuchyni využít. Nejsou sice nějak barevně a esteticky asi lákavé, ale já myslím, že svůj účel bezvadně plní. Takže jestli se i vám vyhazujete tyhle ty plastové krabičky a tenhle ten nápad se vám líbil, tak budu jenom ráda.